poté, co absolvovali hrozivou cestu po moři, tak místo naděje na důstojnou práci je čekala prostituce. Oni dost často zapomínají na to, že nejsme jenom kus nějaký masa, který jejich klubu vydělává peníze, ale jsme jakoby lidský bytosti, který mají nějaké svoje přinejmenším city a morální hodnoty. Je to schovaný všem na očích. Všichni to vědějí. Všichni si taky trošku počítají možná na jednu stranu. Buď jsou vnímaný jako chudinky, anebo jako hloupý holky, které jsou na peníze. Jsou tam ano, i tyhle ty holky, ale zároveň je tam spousta holek, včetně mě, který jsou tam kvůli penězům, ale jsou tam i kvůli tomu, že to opravdu baví a že se v tom jakoby našli. A jestli je jim v tom dobře, těžko říct. Protože mně připadá, že i ten striptease, i to tancování utyče, že je to ponížení té lidské důstojnosti. Jde o lhostejnost, naprosto a jistě jde o lhostejnost jako lidská.